Zdravím všechny fanoušky kanálu Krubo, všechny fanoušky hry Planet Zoo, všechny pečovatele, ošetřovatele, zvěrolékaře, veterináře, bezpečáky, mechaniky, všechny majitele zoologických zahrad u další epizody ze série Planet Zoo na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že stále sledujete, no a protože vy sledujete, tak já natáčím ještě jednou díky za vaši obrovskou podporu. No a my tady máme dneska další epizodu z Planet Zoo a postavíme si výběh pro Levharda obláčkovýho, takže pro tohoto jsem ještě nikdy nestavěl, takže to bude premiéra, ještě jsem ho nikdy v zoologické zahradě neměl. Já jsem vybíral nějaký zvíře, který by nebylo až tak velký zase, ale bylo dostatečně atraktivní pro ty návštěvníky, tak aby nám stáhlo do zoologické zahrady ještě víc zvířat. No a tady ten Levhart zase nebyl úplně taková špatná varianta, protože je dostatečně atraktivní a nepotřebuje nějaký zásadně velký výběh, takže nějakých 600 metrů čtverečních potřebuje ten výběh, což je podobný jak ty surikaty. Je to měli možná o malinko míň, ale jich tam bude podstatně víc, ten Levhart tam je vlastně jenom 1+1, to znamená samec plus samice. No a stavíme to právě přesně vedle těch surikat, tak jak jsme stavili v té minulé epizodě, takže to budou sousední výběhy. A tak nějak jsem se snažil, aby vypadali podobně, to znamená mají stejný to ohrazení kolem, to znamená z toho betonu a pak jenom tu přední část si uděláme nějakou průhlednou, tak aby se ti návštěvníci mohli právě do tady té zoologické zahrady dívat. Jinak biom, který tam použijeme a který vlastně ti levhardi chcou, tak je tropy a mírné podnebí, což je super, to se staví prostě nádherně, už jsem to říkal, to je nejlepší, když nemusíš počítat, kolik tam dáš těch chytek, oni prostě, kolik tam toho bude, tolik toho snesou, budou s tím spokojení, tam si člověk pak spíš musí dávat bacha na to, aby to nezastavil příliš, aby se tam ještě mohli potom ty zvířata i nějakým způsobem pohybovat. No, ale to nebude teda samozřejmě náš problém, protože ten výběh potom bude dostatečný. Je potřeba jim tam udělat i nějaké lezení do vzduchu, protože levhardi obráčkoví jsou teda výborní lovci po stromech, to jsem nevěděl, takže to zvládají úplně na výbornou a téměř skoro celý svůj život teda tráví v těch korunách stromů, mají na to dokonce přizpůsobený tlapky, které se otáčou i nějakým teda neobvyklým směrem, moc jsem nepochopil jakým, ale OK. Takže bude tam potřeba udělat i nějaké lezení právě pro to, aby jsme uspokojili ty jejich potřeby těch levhartů. Jenom jak jsem říkal, výběh je 534 metrů a budou potřebovat teda i něco do toho, na to lezení. A jinak když se podíváme na ty zajímavosti, které tady v rámci levhardu jsou, tak Levhart obláčkový umí, jo, toto mě překvapilo, Levhart obláčkový umí řvát jako velké kočky, ale i mňoukat jako malé kočky. Hele, tak to nevím, jako, to jsem nevěděl, že tygr neumí mňoukat, jako. No a Levhart obláčkový tráví většinu času v korunách stromů, při šplhání si pomáhají dlouhým ocasem, jasně, to jsme si říkali, že vlastně on téměř celou dobu tráví v těch korunách stromů. A to bylo zajímavé, Levhart obláčkový umí otevřít čelist nejvíce ze všech koček a jeho zuby se nejvíce podobají vymřelému šavlozubému tygrovi. To bude asi nějaký hodně vzdálený teda přítel toho potomek nějakého toho šavlozubího tygra. A pak ještě byla zajímavá jedna věc, a sice, že špičáky levhardů obláčkových dorůstají až 5 cm, stejně jako u tygrů, ačkoliv jsou 5x menší než tygři. Já jsem se pak na to díval, na ten obrázek, co tam je v rámci toho Levharta obláčkovýho v rámci Zoopedie tady ve hře. A je pravda, že teda tak, jak je to tam vidět, tak ty jejich zuby přední, ty špičáky jsou teda ale pěkně velký, člověče. To bych nechtěl, aby mě takovej Levhart jako kousnul teda. Takže budu si muset dávat bacha, až půjdu teďka někde do přírody. Jinak já musím říct, že
si nepamatuju, jestli někdo na zoologické zahradě v Česku je nějaký Levharto Bláčkový, takže určitě napište. Já si myslím, že teďka to třeba máte zrovna jako projitý. Myslím si, že teď je ten čas, kdy se chodí do zoologických zahrad na jaře a teďka, takže určitě napište, kde teda u nás v České republice je v zoologické zahradě, kromě teda tady té naší a možná Bobsonovi, tak kde ještě je v České republice Levharto Bláčkový. To by mě docela zajímalo, nemám to zase tak projitý, no a my si teda dostavíme tady ten výběh a půjdeme se podívat do živě do té naší zoologické zahrady. A tady už sledujeme našeho levharda. Tyjo, to je nějaká... byl nějaký zpomalený, tyjo. No a tady to trošku jako hapruje, koukám ta animace. Ale to nevadí, on není zas tak malinký, jako vypadal člověče. Já jsem si myslel, že bude menší. No ale jsou vidět tady na něm ty pěkně ty obláčky, který on tady má. Je taková nažloutlá ta kočička. Má ten dlouhej vocas, ten je teda opravdu jako dlouhej v porovnání s tím bytkem těla. Ježišmarja, tady nám ho pěkně vidí. No hele, ten cacas je pak jako velký. Takže to je jedna, ani nevím, co to bylo, jo, to byl ten samec Siu, a tady potom máme tu samici, což je Shukui, ty názvy jsou teda, a ukáž, ta se nám tady šla teda trošku jako, vykoupat, no, pěkný holka, pěkný, a ta má trošičku jinou barvu, koukám, možná je méně žlutější, je taková, bych řekl, víc doběla. A jedem, mane, tady nám to trošku hapruje, ta animace, jinak, jak jsme si řekli, tak oni potřebují samozřejmě strašně moc toho, nebo tak ten přehnal, ale potřebují i nějaký to lezení, takže pojďme se podívat, jak na tom jsou holky, nebo jak holka a kluk, hele, tady jako mají to lezení, to jedno jsem udělal tady, jedno je tady, pak je nějaký lezení tady, tady koukám, toto pro ně není lození, a jak jste na tom, no, mohli by tam toho lezení možná mít ještě trošičku víc, uvidíme. Ale jinak jako nejsou úplně nespokojení, jo, 56, aha, protože tam není obohacení samozřejmě, takže pojďme se podívat do výběhu a hnedka jim tam něco dáme. Takže filtr, druh, Levhart Obláčkový, kde pak seš? Lev Berberský, Levhart Obláčkový, tak. Takže, borovice lesní jako škrabadlo. OK, tak to ti tam prostě dáme. Takže tím jsme trošku vyřešili, co toto je? Houpací síť, ale... Tady se mě škoda, nikam nevlízá ta vaše houpací síť. Když sám dám houpací síť, tak zaberu strašně moc toho prostoru, který už tady máte, ale toto dám jako jasán. Toto dáme, toto je samozřejmě fajn a obohacení už máme na 100%, nekecej. To mě trošku překvapilo, že už to máme na 100%, nicméně já si ještě meknu, co by tam šlo dát. Hele, možná ještě tady toto. Dáme to semka, nevím, no, dám to trošku, ale to je dobré, OK. Tak, takže teďka by měli být kluci spokojení. Prostor, to bude hodně na hraně, ten prostor, ty brďo, ještě se to nespočetlo, každopádně se mě teďka se nám trošku ubralo toho lození, ukáž, jak seš na tom, probíhá výpočet, nějak se nám to nechce spočnout, to je zvláštní. Tak, výživa, tady kvalita posledního jídla, to ještě samozřejmě stoupne, protože to určitě ještě bude dobrý. A co pak tady máme, společnost, no tak to je v pohodě, prostor, no tak tím trošku hapruje ten prostor, to je tak jediný výběh. Čistota rostliny, pevné přístřeší 85, hele rostliny, já bych se tím vůbec nezatěžoval. Tak pak je ještě otázka, my bychom se měli samozřejmě dát nějaký
ptát na to krmení, z čeho oni budou jíst. Takže potrava. Jeden ten bych dal tady. Tak, to je vončo. A jeden bych jim... Jeden tác na to jídlo bych jim dal klidně tady. I když asi tam teda jako ten... jak on se jmenuje? Tam ten... ten pečovatel moc nevyleze. Hele, nechám to takhle. To bude dostatečný, pojďme se podívat, jestli tady se nám to nějak jako furt nechce spočnout, ale to nevadí, hele, to nevadí, to neřešíme. Já si myslím, že odsud ten výběh náhodou vypadá moc pěkně, máme tady i donační box. A peníze se nám tam sypou, tady je 4,7, tady je 3, hele, 8, 2 už máme, to není vůbec špatný. Toto není vůbec špatný, já mám tady problém teďka trošku s tou zoologárnou, z logickou zahradu tady s těma věcma, jako jsou spokojenost, zvlášť žízeň, toaleta a veškeré ty potřeby těch návštěvníků. Musel jsem tady tak narychlo nechat postavit jako pár stánků, aby jsme nějakým způsobem dokázali řešit tu jejich potřebu, třeba v rámci nějakého pití a jídla, a člověče, stále špatný, fakt jako, vidím tady furt velký špatný. Když se podíváme na ty potřeby, jo, tak spokojenost a hlavně teda, když dáme jako žízeň, no hele, to by tady potřebovalo plno těch stánků a je vidět, že prostě ty, který momentálně mám, to vůbec nestíhají, takže možná i semka by se dal hodit normálně, dáme zařízení a hodíme sem stánek, já sem určitě nebudu házet ty automaty, ty jsou podle mě úplně na prd, tak tady toto kola, půjde to sem, hele, no sem se to, no takhle, jenomže tady když to takhle dám, no tak hele, dobře, OK, mám, přesvědčil jsi mě, tady teda dáme jako nějaký ten automat. Jeden, dva, tři, dáme, dobře, tak jste mě přesvědčili na to, že sem dáme ty automaty, dáme sem i odpadkový koš. No dobře, tady ten jde takhle. Tak, takže doufám, že to teďka nějak pomůže. Dámy a páni, zatím se tam nikdo jako nehrne k tomu bankomatu, k tomu automatu. No a tady jsem, hele, taky někde postavil. Tady potom, jo, dívej se, jaký tady jsou fronty na ty stánky, no. To by se tady ještě určitě jako jeden prostě uživil. Energie, spokojenost energie, to ale vzdělávání teda je nějaké lepší, dej jim tomu úrovni, ale jinak to tady teda musím říct, že jakože hapruje, no. Jako zajímavý. Zajímavý, no. Hele, čím víc tady je těch návštěvníků samozřejmě, tak tím větší jsou ty jejich potřeby, no. Tak, tady nám jde pan ošetřovatel, tak co ty tady, Deborah, jako zjistíš? O, Ernest tady to chce jako vyčistit, co to tady máme? Tady máme sežraný nějaký žrádlo, ty bláho, to už je hodně zkažený, takže to bude chtít vyčistit. Kam jdeš? No tak doufám, že jdeš tady do té... Počkej, kde to je? Tady je ta místnost, jo. Kaša, jo, tady je ta místnost, kde se dá dělat teda to jídlo pro ty zvířata, tak já se podívám, jestli Deborah, která jde tam, nebo kam ona má namířeno vlastně, ale myslím si, že sem, že by jí měla jít dělat nějaký, jo, jasan, je to trošku vzala teda přes ty palety s tím žrádlem, ale jinak dobrý, čověče, jinak dobrý, možná bychom mohli semka dát nějaký ten koš, takhle, no hele, dobrý. Tady nám jde palonek, tak super. No tady potom je jako samozřejmě plno práce tady s tímto, jo, takže to ještě budeme potřebovat trošku jako doposkládat, tu dodělat. Ale to já si potom budu muset asi udělat za kamerou někdy ve volných chvílích. Protože to je strašná piplačka, ty brďo, než já to tady
xkrát nakopíruju vedle sebe. No jinak, hele, napište pod do komentářů, jak vy stavíte, co stavíte vy na zoologickou zahradu, a pokud nejste u nás na Discordu, tak přijďte na Discord, hoďte nějaký obrázek vaší zoologické zahrady, nějaký ten snímek, nějaký ten screen z toho, jak vy stavíte, a případně pokud jste o prázdninách teďka vyrazili někam do zoologické zahrady, tak určitě pošlete nějakou fotku, nějaký zajímavý výběh, který by se dal určitě postavit. Já si myslím, že pokud hrajete Planet Zoo, tak je dobrý prostě teďka si obejít nějaký ty zoologické zahrady a podívat se na nějaké možnosti, co nějaký pěkný výběh si najít a ten potom jaký postavit. Tak co je, holka, ty jsi nám taková nějaká nervózní, ale přitom tady teda máme daný cedulky, aby byli návštěvníci potichu. No, tady ti pakoni, ti jsou vždycky vystresovaní, to jako nechápu, jo. Ale s tím já nedokážu nic moc udělat. No, tady ty želvy, dívej se, kolik těch želv je teďka vystresovaných, čověče. Jak to? Že by ta cedule nějaká byla poškozená, není, ty jsou úplně v pohodě. No tak já ji můžu samozřejmě skopírovat a můžu ji dát semka. Se mě to tady trošku jako začíná držet nahoře, co tady ty bankomaty, co jsme sem dali, kupuje si tam někdo něco, no dobře, moc ne, jen tak sporadicky, ale jo, ok. Tam dole u řeky. Tady je svinčajs, ne, toto jsem nechtěl, já jsem chtěl ten odpadkáč. No dobře, dám ho tam sem, dám ho sem takhle. Jeden, druhý. A pojďme se na to podívat schválně teda, spokojenost, počkej, kde to bylo, to tady, toto, negativní dopad, tady teda je, ty bláho, tady je ten čurbajs, takže tady to je jasný, a tady jsou odpadky, nekecej, tady je odpadkový koš, jakože myslíš, že jich tady je málo, tady je další, no hele, tak to bude chtít možná nějakýho novýho zaměstnance, novýho, pečovatele. Tak, pečovatel. Jeden. Tak, tady to pěkně uklid. A možná se pojďme podívat a najít si nějakého jinýho, kterýho teda máme. Jak jsou na tom? Uklízí, tento cestuje. Hele, oni všichni teda uklízí, jo, když jsme u toho. No tak dobře, takže dáme sem ještě jednoho novýho. A trošku se do toho uklízení trošku se do toho opřite. Hele, spokojenost návštěvníků 68, průběrné blaho zvířete 80, tady je fakt jako furt co dohánět. Tady se ještě můžeme podívat, na co si návštěvníci nejich, jo, ale teďka na ty odpadky, no jasný, no. Že tady slunce pálí, tak to bych jako nebral jako výtku, ale ty odpadky, OK, s tím jako souhlasím. Finance, to jako funguje, jo, peněz máme jak šlupek, takže 2 miliony, tam není moc co řešit, jakoby. Ještě ty zaměstnance, tady bychom samozřejmě mohli proškolit veterináře jednoho druhého, ošetřovatele, hele, všem to zvednem. Tady vidím, že u těch ošetřovatelů, no hele, není to, že by byli v červených, jako červených číslech, když bych to tak měl říct tady tímto způsobem. Mechanici, jeden má vysoký, takže to je jenom o tom, aby se kluci domluvili. Pečotelé, všichni jsou v pohodě. Tady koukám, že ti obchodníci, čoče. Ti obchodníci, tak tam to budeme muset přitlačit, dívej se, tady toto bude chtít všecko proškolit, všichni kluci v obchodníčky budou potřebovat proškolit a možná teda, čověče, možná by se hodilo najmout nějaký nový. Tak, toto máme, ježišmarja, to tady mám těch obchodníků. A oni jsou takový nespokojení, jo.
Tady tohoto ještě jsem zapomněl proškolit na třetí hvězdu. Čtvrtou zatím dávat nebudeme. No dobře, tak, pardon, takže tady teda určitě se nám budou hodit nějací ti prodejci, no. Tam jsem tomu říkal obchodníci, oni jsou to prodejci, no, tak jo. Takže jeden, druhý a tady do této části klidně můžeme dát teda i třetího, protože je vidět, že ti obchodníci se tady prostě jako uživějou. No a když se podíváme na vzdělávání, výzkum spokojenost nějakého zvířete zase tady, co si, kde si, to jsou ti pakoni, no. Ti to jsou vždycky jako nespokojení, jo, jsem se řekl, že tam leží mrtvá želva. No ale oni jsou jako dost plaší, no, s tím jako nic, s tím já neumím nic moc udělat. Tak, ale já jsem se... Oni mě teďka od něčeho vyrušili, já jsem měl něco tady rozdělaného, ale jo, to vzdělávání, jasný, jasný. Celou cedule o ohrožení 29, vzdělávací tabule 12, vzdělávací reproduktory, tak na druh, ochrana, výklady, to mám jenom u slona a u binturonga. A nejvíc nám přináší slon indický, pak je to ten binturong a pak želva obrovská, no nekecej, nekecej, tak to je zajímavý. Podle druhu, dívej se, Babirusa 2300, 12%, Binturong 1708 a 16, to moc nechápu. Průměrný příspěvek celkové úrovni vzdělávání návštěvníků a tady je jako 2300 jenom 7%, tomu nerozumím. OK, hele, ani se asi nebudu snažit, dívej se, jestli máme vzdělávání na hodně dobré úrovni, jakože celkem jo, tak bych to zase jako neřešil. Tady je opravdu to, co mě pálí momentálně, tak jsou ty stánky, ale to je, tyjo, to je hukot tady, to je hukot. No a já je samozřejmě teďka potřeboval jsem dát jenom tak narychlo, proto jsem sem dal tak ty stánečky, že to úplně ne, jako by sem sedělo, ale samozřejmě budem to muset nějakým způsobem zakomponovat, no. To co to bylo tady, tyjo. Takže, hele, pro dnešní epizodu to určitě stačí, máme tady novýho Levharta obláčkovýho, takže napište, jak se vám líbil a hlavně napište, kde jste byli v zoologické zahradě, co jste viděli. No a na Discord pošlete nějaký svoje obrázky vašich zoologických zahrad. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Co jim tady děláš, her nice. Mějte se fajn a zatím čau.